Jeho děda Kamil patří k legendám československého basketbalu. Otec Kamil zanechal výraznou stopu v hokejové Kometě, s kterou získal i mistrovský titul. Vnuk, potažmo syn Jakub Brabenec, je dalším důkazem toho, že jablko nepadá daleko od stromu. Já si myslím, že asi to bylo daný, že k hokeji mě přivedl taťka nebo vlastně i mamka. Co mi takhle říkají, tak mi říkají, že jsem vlastně se narodil s hokejkou, že první, co bylo, tak jsem vzal do ruky hokejku. A pamatuju si, že taťka mi říkal, že ze začátku jsem strašně brečel, že jsem se bál, protože jsme měli krasobruslařku, takže jsem se jí bál a nechtěl jsem tam chodit, že jsem brečel a pak najednou to nějak se úplně otočilo a hokej mě začal strašně bavit a je to sport, který miluji. Jakub Brabenec patří mezi věrné odchovance brněnské Komety, i když první krůčky na ledě udělal v Českých Budějovicích. Tak taťka, jelikož já jsem se narodil vlastně v Brně, ale taťka hrál zrovna v tu dobu v Českých Budějovicích, tak mý začátky byly tak nějak v Budějcích, ale to bylo jenom chviličku a pak vlastně hnedka se to řešilo a šel jsem hrát do Komety. Rady otce i jeho přísný dohled pomohly Jakubu Brabencovi stát se lepším hráčem. Pamatuju si jednou, jak jsem hrál se staršíma, tak jednou jsem měl hrát ze svou kategorii turnaje a vyhrál jsem nejlepšího hráče turnaje a teďka se tam zrovna objevil, ani jsem o tom nevěděl a úplně mě tam spacifikoval, že to mám jít vrátit tu trofej, si to nezasloužím, takže určitě tohle jsou zážitky, na které nikdy nezapomenu a jsem strašně rád, že byl na mě takhle tvrdý, protože tím si myslím, že to se mnou šlo líp a líp. V sezóně 2019-2020 si Jakub Brabenec splnil velký sen. Dostal šanci nastoupit za A tým Komety. Premiéra v české nejvyšší soutěži pak byla fantastická. Hned se uvedl gólem. Zkoušel Rákos a nakonec je to Daniel Rákos, který přihrál přesně. A Brabenec se stává dalším 16. hráčem, který dal gól. Tak asi první zápas v Kometě za Ačko, to byl vždycky můj sen a vlastně hrál jsem první přípravný zápas 15 za Kometu za muže, což byl vždycky můj sen a pak vlastně tu sezónu jsem dostal šanci v extralize, takže tohle jsou asi věci, na které nikdy nezapomenu a ještě když se to poštěstilo v Kometě, vlastně, ke které mám vlastně srdeční záležitost, takže je to krásný pocit tohle. Gólem při svém třetím extraligovém střídání v životě dal Jakub Brabenec vzpomenout na to, jak úspěšný je tenhle rodinný klan. Jakub Brabenec ve věku 16 let a 160 dní se stal čtvrtým nejmladším střelcem v historii domácí nejvyšší soutěže. Mám puk doma a to bylo neuvěřitelný pocit, to bylo hnedka moje třetí střídání a tam vlastně Dan Rákos mi to nahrál, já jsem na sebe jenom plácnul a nakonec to tam nějak padlo, takže to byl neuvěřitelný zážitek. Jak už bylo řečeno, děda je bývalý slavný basketbalista. Sestra Jakuba Brabence hraje také basket. Byla tedy hra pod bezedními koši doplňkovým sportem mladého útočníka? Já jsem hrál fotbal asi do 13 let plus minus, ale pak už se to nedalo skloubit s tím hokejem, protože to bylo strašně náročné, ty tréninky a to objíždění a ještě jsme bydleli vlastně 40 km za Brnem, takže to se nedalo stíhat a basket. Jediný, co jak jsem to chodil hrávat se ségrou, protože ta je v tom hodně dobrá, takže s tou jsme si chodili házet na koš, měli jsme ho doma, ale že bych ho někdy nějak hrál, to ne. I Jakub Brabenec prošel všemi mládežnickými reprezentačními výběry. S 18 si zahrál i světový šampionát. I když se nám to nepovedlo, tak prostě ty zážitky, to je něco, na co člověk nezapomene. A tady to už vlastně v těch 17-18 letech ten kluk začíná myslet, jestli tím hokejem bude živit nebo ne, tak je to takový jiný, než hrát třeba v 16 v té reprezentaci, že ten člověk bych řekl, že si to víc užívá, víc si toho váží, protože
neví, jestli v seniorské reprezentaci ještě bude mít tu možnost. V tomto roce Jakub Brabenec prošel draftem NHL. Ve čtvrtém kole si ho vybral tým z Las Vegas. Jeho snem je zahrát si v nejlepší soutěži světa. I proto v Kanadě aktuálně hraje juniorskou soutěž, která by ho k NHL měla přiblížit. Les Islanders qui ouvrent la marque ici au centre d'excellence Sport Rousseau, c'est l'Européen Jakub Brabenec qui marque, c'est 1-0 les visiteurs. Jsem chtěl vždycky do zámoří a jsem chtěl jít už 15. Vždycky to byl můj sen, takže já jsem se na tohle strašně těšil a trošku jsem se bál jenom té angličtiny, protože je to jiný jazyk, vlastně jsem tam sám od rodiny ale lidi tam jsou úplně jiný lidi než v Česku, to se ani nedá srovnat, jak tam jsou všichni přátelští a milí, takže já si to strašně užívám a jsem strašně rád, že mám tu možnost hrát takhle v Kanadě. A náročnou cestu do NHL by mu mohly proklestit i povedené zápasy na juniorském světovém šampionátu v Edmontonu. Je to sen každého malého kluka vlastně jet reprezentovat Českou republiku na mistrovství světa do 20 let. To je sen každého malého kluka a předváděl co nejlepší výkon, jenom to půjde, tak abych navázal na to, co předvádím v Kanadě.